jsme ani teda nenacvičovali tenhle ten nástup triumfální do toho roku 2017. Tak dobrý večer vám všem, přátelé. Tady na tomhle místě měl původně stát celý večer moderovat, taky naše hosty uvádět Petr Bahník, jenomže bohužel se mu tedy udělalo zle a tak nemůže dnes večer tady s námi být, takže já jsem se dostal do takové nepříjemné schizofrenní situace, kdy to tady uvádím a zároveň tomu mám něco říct, tak uvidíme, snad to nějak dopadne. Tak a já tedy v prvé řadě bych tu chtěl uvítat naše milé hosty, to takhle pořadě a v tomto pořadí ostatně budou také předstupovat sem k mikrofonu. Takže nejprve bych chtěl uvítat pana Petra Hajka, vydavatele internetové reví Protiproud, muže mnoha činností a zásluh. Je to taky autor strhující a současně smrtící trilogie. Poslední díl Smrt ve věži vyšla nedávno, tak jestli ji máte s sebou, tak si můžete tady nechat určitě pak podepsat autorem. Po Petrovi Hajkovi pak požádám o slovo pana Ladislava Jakla. Dobrý večer. Pan Ladislav Jakl je prezidentem první pivní extraligy a jako na vedlejšák pracuje v Institutu Václava Klause. No a potom na závěr, nebo skoro na závěr, jestli pak si ještě možná vemu na pár minut slovo já, tak bych poprosil potom Václava Klause, mladšího. Václav ještě žádný svůj institut nemá, ale jistě bude mít co říci k tomu dnešnímu tématu. Je to velice taky známý bloger a jsme ho uvedli na pozvánce jako školského experta ODS. Já nevím, jestli je to pořád. Je to pravda, jo? Ještě tě nevyhodili. Takže to je naše dnešní sestava. Takže já vám přeju pěkný večer a ještě jenom takovou drobnost organizačního charakteru. Jede se bez přestávky, takže poté, co skončí ten první blok těch úvodních diskuzních příspěvků, tak bude následovat diskuze. Máme potom zamluveno asi tak do 8. A tam ve vchodu, pokud jste si všimli, tak tam je takový košíček. Budeme vděční, když jsme ještě pořád v tom na závěr toho mikulášského oktávu, takže jestli vám zbylo nějaké uhlí a brambory, tak nám tam můžete něco přisypat, tak vám budeme vděční. Tak a já už teď poprosím Petra. Takže ještě jednou dobrý večer. Já půjdu jaksi in medias res k tématu, které jsem dostal, ač ho tady teda Michal nezmínil. A tím je, zda bude příští rok, cože? To byla nahrávka. Nahrávka. Hloupý. Zda bude příští rok, rok 2017, rokem kontrarevoluce, nebo vypuknutí kontrarevoluce. No, vzhledem k tomu, že teda Michal zmínil i ten Protiproud náš, tak on má v podtitulu právě toto slovo už skoro 4 roky. A když jsem trval na tom, že tam bude, tak mě všichni z toho zrazovali. Svým způsobem důvodně, protože to slovo je docela složité. Má v různých zemích a v různých prostředích a dokonce i u nás v různých prostředích různou hodnotu a různou barvu. Je to samozřejmě u nás
pro ty, kteří to ještě úplně nezapomněli, připomínkou konce 60. let, kdy toto slovo tady jakoby vlastně zdomácnilo a dostalo takový zvláštní hodnotu. Přičemž zajímavé bylo, že tam šlo o souboj establishmentu proti establishmentu, jednoho establishmentu proti druhému establishmentu, jedné části komunistické strany proti jiné části komunistické strany. Takže by se zdálo, že to jeho rozměr tohoto pojmu je dnes úplně jiný. Já myslím, že úplně ne. Že překvapivě je to dnes ta situace opět velmi tomu vlastně podobná. Protože mám dojem, že hovoříme-li o, teď jak to nedělal jako ten Trump, já už jsem si to zvykl, hovoříme-li o jakémsi souboji, jednak v tom politickém smyslu slova establishmentu a veřejnosti, tak je to v něčem podobné, protože i jako tehdy, tak i dnes jde vlastně o to, že jsme zemí, která není suverénní a kde ten establishment má dvojí loajalitu. Jednak vůči Bruselu a jednak vůči svým vlastním politickým zájmům v této zemi. Také není náhodné, že vlastně k nám jakoby přichází ta kontrarevoluce zvenčí. Tady se nic takového nekoná a nekonalo by, kdyby, dle mého názoru, kdyby nezačaly sedít věci v okolním světě. Takže je to opět ten sovětský Brusel a domácí kolaboranti. O nic jiného nejde. Na závěr jakoby tohoto vymezení toho slova bych řekl, že v politickém smyslu slova nemůžeme hovořit o možnosti kontrarevoluce, dokud nám vládne Brusel, respektive Berlín. Což je podmínka nutná, nikoli však dostačující k tomu, aby se něco zásadního změnilo. A proč vlastně tedy kontrarevoluce? Protože samozřejmě čelíme zdrcujícím výsledkům revoluce, postupující revoluce ve všech oblastech života, od technologické po hodnotovou a mravní. A nějaká část veřejnosti, která to takhle naléhavě vnímá, je vlastně prakticky bez obrany. To, čemu říkáme establishment nebo elity, v tom nejširším smyslu slova, protože opravdu se to týká víceméně všech etablovaných subjektů politických, ale nejen jich. Týká se to obrovské části jiných struktur, kterým říkáme buď to kavárna, nebo neziskovky a tak dále. To je všechno ten establishment, který pevně uchopil všechny mocenské, mediální a další vlády a porazil politiku, zrušil ji, politika přestala být a nadále nám jaksi přináší pouze ta největší dobra, která on uzná za vhodné. Něco jako zájmy se zcela ztratilo a protože zájmy ale jsou neporazitelné, jsou autentickou záležitostí, každý má nějaké zájmy, tak se to dostalo do toho konfliktu. A kdybychom to chtěli ještě blíže popsat, tak vlastně tento stav začíná pádem
toho sovětského bloku. Jeho významným okamžikem je 11. září a nyní začíná narážet na v podstatě neorganizovaný odpor. Myslím si, že jde o odpor neorganizovaný, autentický, i když jeho nositeli jsou často také některé politické strany, především v zahraničí. Především v zahraničí, u nás bych řekl zatím příliš ne. Je to Brexit, je to Trump, jsou to všechny tyhle události, ale já myslím, že zatím nejde o žádnou kontrarevoluci. Já myslím, že zatím je to jen jakýsi protest, zárodky jakési vzpoury proti té stávající moci, která těmi obručemi nekonečně mnoha obepnula a obepíná dále tu společnost, která je ve skutečnosti samozřejmě dynamický tvar a začíná se jakoby oživovat. Prostě je to nepříjemné, tak se vrtíme. Někteří z nás, některým to naopak vyhovuje. V důsledku toho se ovšem začíná znovu rodit přesně to, co ten establishment nechtěl a čeho se nejvíc bojí, a to je autentické politiky. Prostě ty zájmy se začínají projevovat a lidi začínají definovat, že třeba se jim nelíbí, aby se sem nastěhovalo pár milionů Islámců a jiných soudruhů migrantů a řadu dalších věcí začínají si je sami artikulovat, zatím nezískali v podstatě nějakého významného artikulátora, někoho, kdo by byl schopen s tím například opravdu vystoupit do veřejného prostoru. Jsou to zatím jenom náznaky a u nás bych řekl, že jde jako vždycky skoro, že v tom budeme až poslední. Já myslím, že klasickým příkladem těch našich revolučních či kontrarevolučních pokusů je před několika dny přijatý protikuřácký zákon, který je dramaticky nejtvrdší v celé Evropě. Ve chvílích, kdy už na mnoha místech ho zjemňují, kdy zjišťují, že prostě politika jako edukace prostě nefunguje, tak my přijímáme ten nejtvrdší a ti politici, kteří to nakonec jako činili, tak mají pocit obrovského vítězství. Pozoroval jsem pana Sobotku v televizi po přijetí toho zákona, ho úplně svítil, jásal. A přitom tím odřízl další část svého elektorátu od své strany, kteří by ho měli podporovat. Čili je to taková ta podivná hra pořád na politiku, kterou ten establishment si hraje, ale prostě dole se opravdu něco rodí. Je to kontrarevoluce? Já myslím, že ne. Já myslím, že zdaleka ještě ne, protože u nás ještě ani neprobíhá takový ten skutečný, masivní odpor proti bruselskému diktátu a jsem skoro si jist, že kdyby se možné třeba u nás konalo referendum na toto téma, tak dopadne v podstatě stejně, jako dopadlo v tom roce 2003. Bude tam
méně než polovina lidí, nebo něco kolem poloviny, a z té poloviny 60-70% řekne, že chce zůstat. Protože to zatím ještě není autentická potřeba. Zatím prostě to lidi vnímají jako různé ústrky, jako různé nepříjemnosti, ale ještě to není ta autentická potřeba, kterou cítí třeba Francouzi, kterou cítili Britové, kteří proti tomu bojovali několik desetiletí a podobně, kterou cítí Italové dneska, doufejme, a kterou zdaleka tak asi ostře necítili Rakušané, ale kterou naprosto silně cítili Američané. Jsme tedy v takovém mezistavu, dle mého úsudku. V takovém pásmu, ve kterém se jakoby ještě může stát vlastně cokoliv. Ale protože sám jako v té zmíněné knížce tvrdím, a jsem o tom opravdu přesvědčen, že nadcházející rok 2017 bude v mnoha ohledech rokem rozhodujícím, klíčovým, nebo v každém případě velmi důležitým, tak si kladu otázku, pardon, jsem trošku nastyl, co se může stát v příštím roce. Moje odpověď je v podstatě stále stejná. Stát se může mnohé, v podstatě cokoliv. Ale to nejvážnější, co před námi je nebezpečí války s Ruskem, která už probíhá, nebezpečí toho, že tato válka vstoupí do své nějaké terminální podoby. Já myslím, že by bylo strašně krátkozraké si myslet, že vítězstvím Donalda Trumpa ve volbách se tato válka vzdaluje. Jsem přesvědčen o naprostém, skoro naprostém opaku. Trump je rozhodně naděje, ale jeho vítězství je cenné prakticky zatím pouze v jediné věci. On jakoby probořil tu zeď. Ta zeď je teď narušená. Ta zeď, která se zdala být naprosto pevná, konstrukčně, neustále vystýlená 100 miliardami Fedu a Evropské centrální banky, zeď, za kterou se provozuje umělý blahobyt, tak aby do pasti chycení občané neměli důvod revoltovat, ta zeď byla probořena. Já mám za nepochybné, za nekonečně důležitější než Brexit, jakkoliv je důležitý, ale víc to zatím není. A je otázka, zda bude. Ne snad kvůli tomu, že by Donald Trump změnil své priority, jak se tady vykládá a tak dále. To si nemyslím. Myslím si, že on bude postupovat zhruba v těch intencích toho, co sliboval. Ale to je obrovská akce, která zbudí obrovskou reakci a budí ji. Způsob, jakým je možno rozpoutat terminální fázi války s Ruskem, způsobuje mnoho. Od omylu až po, abych tak řekl, generálský převrat kdekoliv v NATO, v Pentagonu a tak dále. Nemám na rozdíl od mnohých příliš velké iluze o skutečné moci amerického prezidenta. Proto si myslím, že
tato nebezpečí této války je dokonce možná blíž, než si teď připouštíme, a čím méně si je budeme připouštět, tím bližší možnost bude. Ta válka, pokud vznikne, ona vznikla, ale ta válka, pokud se dostane do svých nabere tu dynamiku nezastavitelnou, tak bude mít především jiný průběh, než soudíme, a většina z nás se o tom v podstatě nedozví. To já se snažím právě i v té knížce popsat. Takže vlastně svým způsobem je to pak už lhostejné, protože nebudeme si ani moc říci, jestli to byla válka, co vzniklo, nebo něco jiného. Prostě ten chaos civilizační, který to v té závěrečné fázi přinese, bude tak dominantní, že je mimo veškerou představivost. Proti tomu všechny ty představy o jaderných válkách a tak dále jsou podle mých znalostí úplně čajček. Ona může nastat ovšem protože nastane tma, abych tak řekl. A ona může nastat i z jiných důvodů, například z důvodu takzvané přírodní katastrofy nebo z různých jiných příčin, kdy ta naprosto zranitelná civilizace, kolik ještě to? Naše neskutečně zranitelná technologická civilizace se zhroutí jak domeček z karet. Ještě nikdy nebyla v dějinách tak zranitelná. Právě třeba například těmi přírodními, takzvaně přírodními vlivy. Proto si myslím, že všechny volby, pokud nebude tento vývoj, v Evropě i u nás, i pokud by dopadly tak, jak si přejeme, toho moc nevyřeší. Establishment dá spoustu možností, jak se tomu bránit. A pokud by k tomu došlo, tak paradoxně vybuchne spíše kontrarevoluce establishmentu, který bude chtít uvést vše do původního revolučního průběhu. A myslím, že to pak bude hodně tvrdé, jako to suspendování zbytků svobod, slovo na prvním místě, zkonfiskování internetu a tak dále, to bude tím nejmenším. Jenže, a to je podle mého názoru absolutně klíčové, v pohybu jsou i jiné síly, než ty, o nich jsme dosud hovořili. Jsou to síly, s nimiž modely plánovačů zásadně nepočítají, protože je buď popírají, jejich existenci odmítají, nebo o nich vědí a snaží se je různými cestami eliminovat, nebo je neumějí uchopit. A tyto síly už působí, což vidíme v mnoha zemích, například na té rekatolizaci z dola. Ten duchovní proces té vzpoury, abych tak řekl, jiného druhu probíhá. Je jinou věcí, že tento pohyb se často synergizuje s politickými protesty a vzpourami, ale není s nimi identický. Má jiný rozměr, kterému prostě ti, kteří o něm nevědí, či o něm vědí jen jaksi z racionálního vnímání, nemohou nic vypovědět a nemohou s tím vůbec nic dělat. A dochází tak k něčemu, co je podle mého názoru, který tu pravděpodobně už v dějinách byl, ale který má z mnoha důvodů, nebo může mít rozměr,
který je nepopsatelný a v poslední fázi naší civilizace, té technické a technologické, nepopisovaný. Totiž, že začíná skutečně se oddělovat, abych tak řekl, lid boží od nevěřících. Já mám za to, že z mnoha důvodů právě tyto síly budou hrát rozhodující roli v příštím roce. A proto události, které přijdou, bychom měli sledovat, vnímat a analyzovat právě především z tohoto úhlu. Jen tak jim porozumíme. Ti, kteří jsou od této možnosti odděleni, tedy možná většina, se je budou snažit racionalizovat a zůstanou tak vně možnosti pochopit je ve všech souvislostech, v celé totalitě toho dění. Co se stane, nevíme. Ale že se něco stane ve smyslu něčeho zásadního, o tom jsem přesvědčen. Ať již půjde o katastrofu nebo východisko, případně obojí, nic nezůstane, jako bylo. V každém případě si toho nevšimne většina lidí. Buď proto, že, jak jsem již říkal, již v tomto světě nebudou, to je ta katastrofická varianta, nebo že mu přestanou naprosto zcela rozumět a jeho kulisami odkráčejí do nikam. Nebo se změní. Myslím, že teprve to by byla skutečná kontrarevoluce. Já moc děkuji Petrovi Hajkovi za ten úvodní příspěvek. My, co jsme už přečetli jeho knihu Smrt ve věži, tak víme, že v tomhle duchu by ještě mohl dlouho pokračovat. Bohužel tady už na to není více času, tak je to aspoň další motiv k tomu, abyste si knihu přečetli, protože ona vůbec nekončí beznadějně. Naopak. Já, když jsem tak pozorně Petra poslouchal, tak jsem si všiml, že mi sem někdo strčil kladivo. Já, můžete se podívat, nemáte tam srp někdo? Nebo ještě nějaký jiný. Ne, je to tak přece jenom symbolice toho dnešního večera, ale nikdy jsme to tu předtím neměli, jo, takže něco se blíží. Tak já prosím, Máriu. Jsem